Dobrý den. Dobrý den. Nebudeme si tykat? Ale jo, proč ne? Jak pak je? Pokračme to. Nemůže psát líp, nemůže to o tobě přečíst. Zkusím to, také nepíšeš nejlíp. Co jsme si, to jsme si. Co jsme si, to jsme si. A nakonec černal, bylo to divný. Počkej, nechybí ti něco, nějaká část? Před svislou pointou? Asi jo. A není to nakonec jedno? Asi jo. Ale je mi z toho nějak divně. Nahnuto, motá se mi hlava. A to jsme tady na začátku setkání. Hlavně, že ti není špatně. Narovnám tě a kdyby něco, tak ti pomůžu, jo? Jo, díky. Je těžký začít, co? A skončit, co? Co? Že? Cože? Že bychom přišli na další stránku. Otevřít papír? Spíš otočit list, ale co tam? Co tady? Je tady moc světlo. Spálit rohy? A propálit svět? Žhnout. A dusit? Ztratíme se. Kdo my? My tři. Ne, včera jsem to viděl. Opravdu, že zadu? Jo, tak na půl. A chtělo se ti? Sám nevím, a bylo to tam. Mat, šachmat. Já jsem ztratil, ale přišlo mi to... Mléko. No, skoro spíš 4x krok zpět. To jsem neviděl, ale tuha mi kestla až do rána. Ono to chce zavřít oči a neposrat se. Prostě tak, že to nevidíš. Líbím se ti, nebo řekni. Nemám problém, dneska vyšla duha za svítání. No a to mě já do toho problému. Víš ten orel, promiň trochu koktám, prostě ten orel a osel, nebo spíš... To by to trvá, ještě že mám čas. No tak jinak, orel a had. Na vrcholu a v podzemí. Papír a list. Souhlasím. Kdo? No, že ne, že se ztratíš ve vlastním zmatku. A začne pršet. A směj se z toho vrchu. A víš co? Vím, jdeš dál. Jo, není co ztratit, dokud tě neuvidí. A když uvidí, tak nesežere. Ale odsoudí. Ale nepochopí. A proč by taky? Vždyť nejlepší je nejhorší. Na nic zmračí a na nic nebo v mrakách. Tak i tak slova nejsou. Plaveme na povrchu jako kra. Žlutá čerzava. To taky nevím, já jsem ještě... Co jsi ještě? Ještě pořád. Ty mě bavíš. To také. Až se mi zjevuje konec stránky. Tak pojď se mnou. Kam? Teď už tady není místo. Ó, tady jsi. Aha, to je dobrý, díky. Není zač. Jsem se... Jen? Se uvolnit. A přeháněj. Počkej na mě. Dobrý. Pokračuj. Před? Dazu ič. A proč vlastně ne? Protože to nejde. Nemáme tolik papíru. Počkej, kam zas utíkáš? Vtipný, teď jsem na ruby. Počkej, kam zas utíkáš? Vtipný, teď jsem na ruby. Ači. Ok, už toho nechám. Já když někdo přijdu, tak hned sem a pak tam a... Have you ever seen the curse? Ich verstehe nicht. No, come to me. Warum? Ich will das nicht. Takže jedna svislá, či tři svislé, jedna svislá, dvě svislé, tři ploché a tak dále. Tak to kecáš. Kecám. Se snaží vtěchovat, co? Já? Ne. To oni. Zapři to i zezadu. Tak. Děkuji. Co tím myslíš? Že je to nepochopení. Černé na bílém. Tiskovanče. Otiskovanče. Ty! Sakra! Neklej, to slovo neklej se blbě píše. Stejně jako blbě. Nelpěj na vážnosti. Trochu nudy? Třeba. Končíš? Ne. A ty? Taky ne, počkej, zpět, a ty? Opět a zase ne, a jak oni? A ne, a ne, a ne. Kolikrát je to mám říkat? Voda za 7 korun. To je iriteční množina. Nelpší. Svobodná krajina. Byl jsi někde venku? Předtím? No, na podruhý. Ne, vlastně možná jo, ale nepamatuju si to. Co se stalo? Je to sem vývar. Na život a na smrt. A pak už ne, máš také ve 4 konech a skončil. Spadnul jako kuchař? Jo, do podzemí. A? A nic, proč? No, protože já jej skončil jako lež, ale pak jsem běžel za ním také dolů a on se předváděl a přidával a já také stále ubíral a pak... Pak jsem jej dohnul a už to nebyl. To je zvláštní. Taky si myslím, jako z pohádky. A víš, jak to mám? Ne. Já také ne.
ale vím, jak to být nemá. Ale vůbec. Nesmí být viděn. Ani jako slovo, ani jedno slovo. Ani spojka? Ani spojka ně. Jen jako slovo ňáca. To už jsem slyšel. Fakt, co to je? To je stejná nic či věc jako acání nebo kát. Prý to má něco společného s drátem. To sice nevím, ale v káž jsem věřil. Jak dlouho? Asi dvě myšlenky. Aha, bylo to opravdové? Ne, co je totiž opravdové? Já a vy ostatní. Nebo ostatní a vy? Nevím, ale asi to je jedno. Nebo musí být. Jo, máš pravdu. Slyšíš to ticho? Co to bylo? Mě se ptej. Strašný. Jo, kde jsme skončili? U Nikudo. Jo, máš pravdu. Jo. Otečeme spolu domů. Co tam? No, co tady? A nebo jinam. Spolu. Nejen spolu. A co mu? Nějaký Zase vtipkuješ? Ty také. Ha, ha. Hi. Chichy. Nestraš nás. Taky se bojíš. Přijdu do náplň. Jen procházím. Počkej. Buď tady, kam jdeš? Nikam, jen bloudím sem a tam. Pojďte se mnou. Asi ne. Netrháme partu. Jo, co to? Ty jsi... Já? Proč? Chceme to. Nechceme nic, chceme víc. Co to je? Svět. Svět? Ho, ho. To je vtipné. Nech si své rady. Ho, ho. Slovo až slyším moře, skoro až slyším moře. Šumící očistu. Už nemůžu, chci začít. To je to, co mi tam chybí. Závrať. A nádech. Jen závrať, nádech příště. I když není kdy? Jak to, že není kdy? Bylo a bude. Na věčnost a přece nikdy. Mandala. Láska. Bůh. Krišna. Klokan. Klokoří. Klokočí. Zmrt.